Nazdraví, tady je Maron a vítám vás po více jak 100 letech u nového videa. Ano, je to tak, jsme opět tady a dnešním videem bych rád obnovil jednu takovou dávnou, pradávnou sérii o Minecraft pluginech. Ano. Proč zrovna tady tuto sérii? No, je to jednoduché. Momentálně totiž nedělám nic jiného, než že se starám o pluginy. Je to aktuálně můj život, prostě nedělám nic jiného, než že nastavuju pluginy a mám toho plnou hlavu, tím pádem jsem si řekl, že by to bylo dobré nějak využít, že ano? Když už si o tom všechno zjišťuju, tak proč se o to nepodělit s ostatníma, že ano? Takže tímto videem oficiálně obnovuji tady tuto sérii o Minecraft pluginech, doufám, že neskončí dřív, než pořádně začne. A dnešním videem teda začneme. Jo. Doufám, že se vám to bude líbit a že se něčemu přiučíte. Takže první plugin, který je na našem seznamu a o kterém si dneska řekneme víc, se jmenuje Advanced Portals. Ano, přesně tak. Jak již název vypovídá, tak se dám nějaké portály, které asi budou k něčemu sloužit, že ano. Jejich primární účel je přesun člověka z místa na místo. To byste asi od portálu čekali, že ano, když si tady vezmu například tento náš portálek do skladiště. Tak když do něj vkročím, tak bum, přesune mě to do našeho velkého krásného skladiště. Jo, když jaka vlezu zpátky, tak jsem zpátky na spavnu. Jo, simple and easy, to asi čekal každý. Jak se takovýto portál vytváří, je už trošku záludnější. Mám tady například připravený portál do Středozemě, což je taková velice mystická oblast. Aktuálně je to nečinné. A jak teda vytvoříme průchod mezi těmato dvěma portály? Pokud jste teda admin nebo někdo, kdo tady tyto portály vytváří, tak teďka zbystřete, protože začíná váš úsek. To předtím byl úsek pro hráče, prostě hráče, že ano, zajímá, že to funguje, kam to vede a že to funguje. Takže teďka máme úsek pro admina. A nejdůležitější příkaz, který si pamatujte, je portal help. Tady na této stránce naleznete všechny důležité příkazy, které budete při vytváření portálu potřebovat. A první je asi tak portal selector. Selector, tady L-ko. Já. Tady tímto vlastně získáte nástroj, kterým můžete označovat oblast, kde ten portál bude vytvořený. Tady toto je trošku tricky, protože v nastavení je možnost změnit tady tento nástroj z železné sekirky na něco jiného, ale nedoporučuju to, protože když to změníte, tak potom při použití tohoto příkazu vám to stejně givne tady tuto železnou sekirku. Takže to nastavení je prakticky úplně na nic. A pokud byste tam nastavili třeba dřevěnou sekirku, na kterou jste všichni zvyklí, například z Worteditu, jo, teďka mi to označuje body jako Worteditu, tak pokud bych to změnil z železné sekirky na dřevěnou, tak mi to prakticky smázne možnost označovat do Worteditu. Naprosto skvělý, že ano. Takže doporučuju do nastavení v tomto ohledu vůbec nějak nešahat a počkat, pokud to například tvůrce do budoucích verzí nějak nespraví. No, jdeme dál. Další takový důležitý příkaz je portal list, kde máte vytvořený seznam již vytvořených portálů. A další tady je destination list. Destination list. Tak, tady zase seznam míst, kam ty portály potenciálně vedou. Můžete to vzít jako nějaký seznam varpů. Jo. A tady z těchto příkazů, to je asi tak všechno, ještě by vás mohlo zajímat portal variables, kde je jakýsi základní styl toho, jak vytvořit nějaký portál. Je to hodně osekaná verze, řeknu vám, a i kdybyste tady toto použili, tak budete ještě hledat, jak to vlastně propojit, takže tady toto je jenom tak pro informaci. Z těch ostatních příkazů prakticky nepotřebujete nic, kromě ještě portal remove, tím můžete odstranit daný portál anebo destinaci. To se pak dělá buď to pomocí portal remove název, anebo destination remove název. Simple and easy. Tak, teďka přejdeme k tomu samotnému vytvoření portálu. Než začnete, doporučuji nastavit si destinace. Já například, kam má směřovat
tady tento portál. Když do něj vlezete, tak kde vás to má portnout? Přesuneme se do Středozemě. A tady vás to má vyplivnout, že ano. Tady mám pak připravený portál zpátky na spawn. K tomu se ještě dostaneme. A po průchodu portálem ze spawnu vás to má vyplivnout přibližně tady někde, že ano. Takže si vytvoříme novou destinaci s názvem Středozemě. Tak, teď se vlastně vrátíme zpátky. A tady si vytvoříme destinaci s názvem například Středozemě Spawn. Tady toto je základ, který musíte vytvořit předtím, než se pustíte do vytváření samotných těch portálů. Protože potom už to jaksi nejde změnit, pouze přepsat přímo v konfigu a to je trošku nepraktické. Takže nejprve destinace a až teďka portály. Tak, označíme si portál. Řekněme odsud sem. A teďka přichází hodně dlouhý příkaz, který může obsahovat spoustu věcí. Začínáme portal create. I create. Tak. A teďka potřebujete určit jméno. Takže jméno. A to dáme Středozemě spawn. Ej. Tak. Dáme tady trigger block. Water. A destination Středozemě. Tak, teďka si to trošku rozebereme. Máme vytvořený vytvoříme si portál, který se jmenuje Středozemě spawn. Blok, který aktivuje ten přesun, je nastavený na vodu a směřuje to prostě do Středozemě. Když to teďka vytvořím, všechno vytvořeno, super, když od toho vlezu, jsem ve Středozemi. Tak, teďka potřebujeme ještě vytvořit tady tento portál, aby byl funkční. Takže si opět označíme portálek a provedeme prakticky to samé, akorát tady trošku pozměníme ty názvy a tak, hotovo. Simple and easy, když vlezeme sem, vykopne nás to na spawnu, když vlezeme sem, vykopne nás to ve Středozemi. Jo. Je tam ještě nastavený nějaký delay, že portál můžete použít co 3 sekundy, to se dá taky nastavit v nastavení, ale jak vidíte, funguje to simple and easy a navíc to může mít jakoby ochranný rádius kolem celé té brány, takže vlastně teďka normální hráč tady v tomto úseku nemůže nic dělat, ale já osobně tady této ochraně moc nevěřím, takže doporučuji ještě vždycky tu oblast kolem portálu hodit do nějakého loku, ať už máte nějaké regiony, rezidence a podobné věci. Tady zrovna jsem použil trigger blok vodu. Ovšem můžete použít spoustu jiných trigger bloků, například tady. Tady mám použitý trigger blok vzduch. Já? Tady zase vodu. Je to prostě naprosto skvělý plugin, který má ještě několik dalších příkazů, ke kterým se teďka dostanu. Takže můžete použít trigger blok cokoliv. Může tady být voda, může tady být láva, může tady být teda ten vzduch, může tady být cokoliv, do čeho se dá nějak vstoupit. Asi by se tady nedali nějaký cobblestone, to asi těžko, protože do něho se nedá nějak dostat, takže to by vás nikam neportlo. Ale například s tím vzduchem se dají dělat naprosto úžasné kousky. Když se třeba vrátím na spawn. Tak tady někde máme portálek. Tady. Do nedru. Já. Tady máme náš nedr. A takhle například vypadá portál zpátky z nedru na spawn. Epický, že ano? Prostě uprostřed beacon a když vlezete do paprsku, tak vás to portne zpátky. Normální člověk by řekl, jo super, je to tím paprskem. Ale je to prostě tím, že tam je nastavený ten trigger blok vzduch. Tím pádem jakmile tam vlezu, bum, jsem tu. Jsem na spawnu. Naprosto úžasný plugin a dá se to nastavit ještě daleko víc. Například tady zkusíme vytvořit portálek. Tady, v tomto rybníčku, co vy na to? Vytvoříme portálek tady v tomto rybníčku, z tohoto rybníku prostě uděláme portál. Takže si to nějak označíme.
Tak. A vytvoříme portál, který ale nikam nebude vést. Portály nemusí vůbec nikam vést, protože u portálu můžete nastavit ještě dvě další věci. A to je buď to permission, a nebo command. Tady tyto dvě věci spolu souvisí, protože například tady napíšu command. A chci, aby to po vstupu do portálu nastavilo čas na den. Tak tady napíšu time set day. Jo, moment, ještě musíme změnit název. Moment. Time portal, například, jo? Tak, teďka když vlezu zovnitř. Máme den, baby. Jo. A funguje to naprosto skvěle, pokud máte práva. K tomu je teďka ten druhý tak. Moment, můžu nechat. Protože pokud tady toto, pokud do tohoto portálu teďka vstoupí normální hráč, tak je problém, protože normální hráč nemá práva na to, aby mohl nastavit den. Takže den nenastaví. K tomu tady teďka slouží další tag a to je permission. Tady teďka můžete nastavit dané právo, které bude tomu hráči přiděleno v té době, když vstoupí do toho portálu. K tomu, aby mohl vykonat ten příkaz. Právo tady k tomuto je zrovna, myslím, essentials.timeset. Myslím. Jo, moment, já tady musím smazat ten portal, remove. Jak se to jmenuje? Time portal, ano. A teďka tady můžeme pustit to, já tady už je aplikované to permission. Tak. Nikam to nevede, máme tady aktivovanou permission a příkaze time set the day. Kdyby tady teďka byl nějaký hráč, což tady teďka není, tak pokud by vlezlo do tohoto portálu, tak by to v pořádku fungovalo. Změnil by se čas na den. A to je na tomto pluginu naprosto skvělý, že prostě nevytváříte pouze nějaké hloupé portály pomocí obsidianu, kde pak vytvoříte pomocí portálu a prostě nějaký obsidianový portál. Nebudu to teďka vytvářet, jo. Ale jde především o to, že takhle máte široké pole možností, jak tento plugin využít prakticky ke všemu, protože dokáže neuvěřitelné věci. A nemusí to být zrovna portál, stačí použít trigger blok vzduch a můžete to vytvořit prakticky kdekoliv. Například tady, pokud byste chtěli, aby při vstupu do této brány, nebo nevím, tady při vstupu do tady této oblasti, jo, pouze tady této oblasti, jo, tady máme vytvořenou teďka bránu, tady tento kousek a vytvoříme tady portál, třeba já nevím, jméno tady dáme nighttime, jo, trigger block R, command night, jo, tady teďka když projdu tu dma, tak máme noc. Je to naprosto úžasný, jo, a tady teďka vidíte, jo, máme tady nějaký cooldown, kdy můžete znovu použít ten portál znovu a je to naprosto skvělé, můžete to použít ke všemu, stačí tam přidat prostě právo, příkaz a hotovo. Naprosto skvělý plugin, takže já tady ještě odstraním některé ty portály, které jsme z prdele vytvořili a já myslím, že bych to tady mohl ukončit. Už tak je tady toto video delší, než jsem teda očekával, snad to nikomu nebude vadit. Aspoň jste se všichni dozvěděli spoustu nových informací o tom, jak to tady s těmito portály funguje. A příště, jak do nějakého vlezete, tak budete přesně vědět, co se tam děje. Budete chytří, nabušení a hnedka se vám bude cestovat líp. Takže to jenom je pro dnešek všechno. Já doufám, že jste si tady toto video užili a budete se těšit zase nějaké další. Takže to jenom je pro dnešek všechno. Moc krát vám děkuji za zhlédnutí. A naviděnou zase příště.